Tak lidi, tak se momentálně jako nacházíme na takzvaném Blue Eye, modré oko v Albánii. Což je pramen, který tady vyvírá, my se na něj jdeme podívat a je to úplně průzračně modrá voda. Nicméně jsme pouze dva, já, Kája a Kája, protože Pavel bohužel měl cestou nehodu. Nehoda byla dobrá, nic hroznýho se nestalo. Pavel akorát sedřenej, skuter je vrácenej, rozbitej. A když jsme zůstali my dva, bohužel, je nám tady to strašně líto, že prostě tady tu krásu nemůže vidět ani Pavel. Ze Sarandy jsem člověk jede nějakých 35, možná 40 minut na skutru. A není to úplně daleko, dá se to na pohodu. Přesně tak, nesmí člověk zabloudit, jako jsme zabloudili poprvé, ale zase, kdyby jsme nezabloudili, tak neuděláme pěkný záběry, který jsme udělali. Jsme našli takovou dálnici pěknou, kde bylo pohoří, takže jsme tam udělali nějaký videa. Fajn. Kámo, tak to je hraná. To je hodně dobře modrý, ale... Píče, tak to jsem ještě neviděl, jako fakt. To je výhled odsaď. To je příroda. Ta příroda. Tak. A tady by se někde dalo jít i skákat do toho. Do toho oka takzvaného. A co vám řekl, nebo co? Matfouko. Ne, on mě napodobuje. No, Karina. Ještě je prvním. Ona občas tady slyší čeština. Potkali jsme tady cestou, než jsme se nedali, jsme potkali motorkáře, který nás přivížděli. Měli tam český SPZ-ky. A poměrně docela dost Čechů se pohybuje tady v tom areálu. Co si tak nějak všim. Vstup na Blue Eye je nějakých 50 leků, což je 10 korun v přepočtu. Takže za dva lidi jsme platili 100 leků, 20. Úplně na pohodu. Stojí suvenýry. A tady samozřejmě tady to vyvírá, ten pramen. Ale jak je to tmavý místo, tak tam to přesně vyvírá. A já kdysi, když jsem ještě byl, když jsem koukal na YouTube na tady atrakci, tak mám takový dojem, že tam nebyl ten balkonek přistavený. Protože vím, že tam někdo skákal. Buď tam nebyl ten balkonek, anebo skákali při zábradlí, jedno z toho. Protože, co jsem zjišťoval, mělo by to mít nějakých 50 metrů hloubku. Přesně tam, jak je ta černá díra, by to mělo vést 50 metrů do hloubky. Takže proto se nám skákalo do toho. No. Takže tak. Vidíme, že už je zakázen tam skákat. A podobně. Dej, Kája, ale. A jakom, kde je Kája? Kájo! Kde je Kája? Není to hňup ten Kája? Yes, yes. Není to hňup? To je výhled. Ta příroda. Ono to strašně láká tam do toho skočit. Moc se zhora. Kájo! Jsem tě hledal. Co? Jo. Okay. Je to ještě čistější, kámo, než jsem to viděl na YouTube. A fakt to asi bude hluboký. Tady tý atrakce je jedna strašná výhoda, protože kolikrát vidíte zkreslené barvy a tady je to možná ještě lepší, než to doopravdy jakoby na těch videích vidíte, tak je to má prostě ještě ostřejší ty barvy všeho. Je to krásné.
Přijde mi, jak kdyby šel nějaký úplně tlak ze zdola. No. Furt nad naší vodu. Všimně si, že to prostě všechno začíná nad tou obrovskou dírou. No jasně, protože tam to vyvírá, tam je prostě pramen a to jde nahoru. Jo, takhle, aha. No, no, no. Tak Kája, jde do vody. Tak já jsem zvědavý, jak dlouho tam vydrží v té vodě. No, mě to potom čeká taky. Ter moran, ter moran. واحد جوج ثلاثة سير Tak co? Fakt jo. Že to je teplý, říkat nebudu, ale... ale co by člověk neudělal pro tu přírodu? Mám, počkej, uděláš mi fotky nějaký. Musíš se. OK, tak já jdu to. Já jsem myslel, že jako studený dávám. Ale tady to je. Víc než studený. Kájo! OK, dík. Ta příroda. To je masakr. Ta příroda. Přímo nad tím mi přijde ještě tisíckrát studenější. No. To je jako extrém. A že tady můžou lítat drony, to kdyby věděl, tak super jsem zase. Dech, jak jsem do toho vlezl, já jsem normálně nemohl ani jako vydechnout, ne, úplně. Zajímavý. Jako je to pěkný, no. Mě by fakt zajímalo, kolik to může mít stupňů, takováhle voda. Kolik bys vodnout? Tohle tamhle, tam nějaký kámen. No, ještě není, co? Tam je, au! Ty kamínky. Hele jo, temperature, 10 stupňů. 10 stupňů, to je blbost. To nemůže mít 10 stupňů. To má míň. To má míň jak 10 stupňů. To bylo nějakých 3-4 stupně, možná 5. Ale to je fakt jako pocit, když lezeš do mrazáku a vylezeš z něho ven. Tady to, není to třeba nějaký aktualizovaný. Není. To najdeme ještě na internetu. Zkusíme to najít, no ještě. Ale je to pěkný. Je to hodně pohodě. To na tom nic nemění. A ten vstup je taky lidovej. Ten vstup je lidovej hodně. 10 korun? 10 korun, no. 10 korun. Hodně super. Nevím, na to, tady jsme odpěli cestou chlapy na motorkách. Máte nějaké... Z hlavy. Dáte to někam na internet, videa, nebo takhle děláte něco? Já na Facebook. Na Facebook. Jak vás tam najdou? Nebo na Facebooku. Jako stránku máte nějakou na Facebooku? Mám na svých stránkách. Jo, takhle. Ale kluci. Kolik myslíte, že to může mít stupňů? 8. Takhle. Takhle asi, přesně tak. To možná ještě víc. No. No, oni tam píšou 10, a my se to nezná, já si myslím, že to má méně jak 10. Tam píšou 10. To je hrozně lidový. Ale jako zas, když tam nevlezeš, tak jak kdybyste někdo toho říká. Jo. No tady ne. A jo, Miloše. Tam mezi nimi to je splinu. Miloši, pojď stranou, ať se tam nepřikáží ty hoši, vole. Tak jaký tomu Kájo udělíme hodnocení? Od 8-9. 8-9 bych taky dal. Možná i 10. Jako člověk tak trošku ví, do čeho hraje, protože si to předem jakoby nastuduje, že jo? Protože si sám to tady těžko trefíš. Ale musím říct, ale... že no. Strašně moc výletů se pokazí tím, že na internetu je to super, a pak v reálu a ve finále je člověk zklamaný. Tohle bylo a tady to je přesně naopak. Já jsem se na to tak tolik netěšil a strašně to překvapilo. Přesně tak. Strašně přesně tak.
takže za to za mě jako dobrá devítka, jenom díky tady tomu, jo. A jo, prostě i těch, jako, jak říkáš, ale málo lidí, ve finále málo lidí. Nulovej vstup. Ve finále nulovej vstup a do té vody se člověk dostane skoro, kdy chce, jo. Takže naprosto prostá paráda.